Jestli máte auto, které už neprošlo technickou kontrolou, mohli jste dnes navštívit Úpici na Trutnovsku. Tam jsou totiž specialisté na ničení aut. Ve 3 disciplínách dokážou zničit prakticky jakékoliv. Na startu vyřazovacího závodu se sešla auta, která pravda nejsou už žádní krasavci. Stačí jen, aby byla pojízdná. Majitelé je dnes vypravili na jejich poslední cestu, respektive závodní okruh. Povoleno bylo vše. Ze 7členného finále do cíle nakonec dojela po krutém boji pouze 3 auta. Vlastně, když vydrží motor, tak je plánovaný do traktoru a jinak na vrakoviště. Komu auto sloužilo ještě po závodě, mohl ho zdemolovat v takzvaném Destruction Derby. Vítězem byl jednoduše ten, komu se auto alespoň minimálně pohybovalo. Vrcholem celé show pak byl skok daleký z 1,6 metru vysokého sněhového můstku. Z pochopitelných důvodů jsme udělali rozhovor s kaskadérem ještě před skokem. Jsme to počítali asi 60 km v hodině, bych měl nabrat, abych to bezpečně přelít až za hranu. Přistavené sanitky ale nakonec nebylo zapotřebí. Stařičká Fiesta doletěla takových 8 metrů, ale co víc, dopadla na všechna 4 kola a dokonce i v pořádku odjela. Prakticky nezničitelné auto.